Ahoj všichni, já jsem Ondra z florbalového klubu Gorily Plzeň a teď vám řeknu, proč byste měli přispět na naší kampaň na Hit-Hitu. Ale pojďme po pořadě. Gorily Plzeň jsou florbalový klub z Plzně. Hraje u nás přes 250 dětí a 50 dospělých. No a protože jsme se takto rozrostli, uvědomili jsme si, že potřebujeme domácí halu. Halu, kde bychom mohli trénovat a pořádat utkání od těch nejmenších kategorií až po dospělé. Ve spolupráci s Centrem zábavy a sportu jsme tady, v Area D, našli přesně to, co jsme hledali. Starou průmyslovou halu, kterou můžeme upravovat podle našich představ. Jakmile to šlo, vrhli jsme se na úpravy. Položili jsme nový povrch, nainstalovali jsme novou časomíru, postavili jsme novou šatnu a koupili jsme novou tribunu pro fanoušky. Jenomže náš účet není bezedný. Dalším krokem, kterým chceme halu vylepšit, je výkonnější osvětlení. Nyní jsou v hale zářivky, které nestačí. Také chceme pouštět hudbu a moderovat zápasy a proto bychom rádi kvalitní ozvučení. Čeká nás také investice do nových šaten a rádi bychom si vyzdobili halu do gorilých barev tak, aby bylo poznat, že my jsme tady doma. Nic z toho ale není zadarmo. Budeme moc rádi, když přispějete na rozvoj gorilí arény v této kampani. V hale trénují a hrají zápasy všechny gorily a každé z nich váš příspěvek pomůže. Navíc se v hale hrají také zápasy malé ligy florbalu a i těmto hráčům uděláte radost. Moc děkujeme, že jste video dokoukali až sem, mějte se krásně a podpořte gorily na Hit-Hitu.